Takže ahoj, já vás všechny zdravím. Já bych vám dneska chtěla povykládat o naší superní voluptě. Všichni víme, na co volupta je. Všichni víme, že voluptu máme takový náš afrodiziakální gel, který je určený k hlubšímu prožitku orgazmu u ženy. To znamená, že vememe, máme zde sáčeček, takový, ustříhneme, vememe opravdu malinkou kuličku hrášku a zavedeme tam dolů na sliznice pohlavního ústrojí ženy, na klitoris a opravdu si tím, samozřejmě před sexem, opravdu si tím zajistíme ten hlubší prožitek orgazmu, delší, intenzivnější. Ale víme také, že je to úžasný multifunkční produkt, co víme, že úžasně funguje na koutky, když si mázneme koutek, který nás samozřejmě bolí, praská, dáme si na něj voluptu, udělá se takový ochranný film. Ten koutek vyléčíme v rámci do týdne, protože jak víme, tak koutek je těžko vyléčit, protože neustále musíme mluvit, jíst, tak nám to praská, že pak se to rozlízá. Opary jsou z toho takové už úplně potom škaredé, takže na koutky, co se týče rýmy, tak do nosa mám zkušenost s maminkou mého manžela, že jí úžasně volupta pomohla do nosa po covidu, kdy prostě měla úplně úžasnou rekonvalescenci, s tím vrátil se jí čich rychleji. Ona také trpí na takové ty polypy, jak tady máte v nose, strašně dlouho už na to trpí, vlastně co jsem s manželem, vím, že na to trpívá, tak úplně si to chválí a opravdu je to můj odběratel na voluptu číslo 1. Jo? Jinak, co si řekneme o voluptě. Volupta, proč má takové účinky, jaké má? Ona je opravdu multifunkční na spoustu problémů. Ona má vlastně v sobě allantoin. Allantoin se používá ve farmakologii, používá se i v kosmetice. Allantoin se vlastně používá na hojení ran, hojení sliznic. Jo? Potom má v sobě vlastně kyselinu mléčnou, ta se dává do ústních vod, do krému. Hlavní složka, kterou bych chtěla vypíchnout u volupty, je arginin. Arginin je aminokyselina, vlastně, která je součástí bílkovin našeho těla a výchozí látkou pro produkci oxidu dusnatého. Takže když budeme papat voluptu, tak se krásně nakopneme v našem těle oxid dusnatý. A co vlastně ten oxid dusnatý umí? Oxid dusnatý snižuje krevní tlak, brání vlastně vzniku trombů, brání přichytávání krevních destiček na cévní stěny, rozšiřuje cévy. U mužů podporuje erekci, uvolňuje hladké svalstvo v trávicím ústroji. Prostě je to prostě bomba, multifunkční produkt. A určitě doporučuju, určitě si najdete svoje, proč ho vyzkoušet. Jak jsem říkala, u té tchyně třeba ty polypy, že jinak na rýmu, úžasná do nosa, na hemoroidy, opravdu namazat si s ní hemoroid. Víme, že ten hemoroid, když je vnější, takže tam je trápení 2-3 týdny, že člověk nemůže chodit. Opravdu, když se používá volupta, za chvilku se zatáhne, protože volupta má vlastně v sobě i mentol, který by jako to zachladí, zatáhne, jo, přestane to bolet. Prostě ona má tolik multifunkčních produktů využití, že mě to zrovna teďka všechno nenapadá, ale určitě buď to teda jakože na úžasný sex s manželkou, a nebo teda na nějaký ten zdravotní problém bych doporučila teda třeba jenom vyzkoušet. Jo, ještě jsem zapomněla říct, energie, výborná pod jazyk, kulička pod jazyk, 3x denně a jedete jako fretky. Tak jo, tak se mějte a děkuju za pozornost. Pa, pa!